Tak, nazdárek. Dnešní video začíná trošku netradičně, z auta. Nevím, jak to bude slyšet nebude. Dokonce ani nevím, jestli mám zaplej zvuk na té kameře, ale teď se před váma rozprostře, co já hrozně moc miluju. A to je, teď se dívejte, najíždíme na Oreckou přehradu. Dneska jsem si vzal dron. Vzal jsem si sebou takovej statý speciální, ten novej. Zkusím nějakýho vokouna, candáta, štíku, bolena nebo cokoliv. Stejně nechytnu nic, to už vím dopředu. Ale píšete si o videa a k té tisícovce, co jsem udělal, tak se pokusím chytit rybu třeba, no. Když ne, tak uděláme nějakou show třeba, uvidíme. Tak se zatím držte a za chvíli se hlásím od vody. Tak čus. Nazdárek. Zdravím vás všechny, dobrý den, zdravím vás od vody a chtěl bych vám dneska ukázat, jestli to půjde, jestli chytnu nějakýho vokouna, bolena, jestli se to nic zatím neukazuje, ale k večeru tady ty skály nebývají špatný. Kdo se chcete podívat, tak jsem kousek od Tordický přehrady, nevím, jestli něco přijde nebo nepřijde. Pokusím se vám to ukázat, jestli to půjde, takovým trojklikem z druhé strany. Ne, tak když natáčím, tak jsem zjistil, že to pravděpodobně nejde, ještě zkusím tady. Ne, ještě nevím, co to je girt. Nevím. Takže tohle to neudělám. Takže při natáčení tohle to nelze. Takže musím udělat stopku. Tak a teď znova nahrávat, ať vidíte, na jakém úžasném místě jsem. Sluníčko svítí pěkně do skal. Nějaká ryba by tu snad mohla být. Teď tady jedou rybáři, kteří byli v zátoce. Tak ty odsaď odjíždějí a my jdeme na ně, no. Jdeme se podívat, jestli něco chytneme. Zkusíme zazumovat, jestli to prostě funguje. Jak jim pěkně upavluje loď. Hezky jim to jede, hezky. A to, že mají pěti koňák, tak jedu asi na spálenku naproti. To je tam ten poloostrov vzáru, nebo jak to mám říct, takový ten výběžek. No. Tady. Tady máte spálenku. Tady máte ten kopec Bořím. No a tady někde v těch místech je loužek 1, loužek 2. Tady vzadu jsou lavičky a tady za tím kopcem jsou trhovky. Je to pro ty, kteří to neznáte. Tam nahoře mají takový sídlo, nebo sem jezdí většinou z ministerstva vnitra, vojáci, urna, policisti a tak dál, tak tady sem jezdí na školení, mecheche a tak dál. Tak začátku, já to jdu připravit a snad něco chytneme. Tak se mějte zatím a je to takový předbalatonský video. Tak ahoj. Hezký záběr teď, kdyby něco přišlo. Tak udělám ještě jednu věc. Dám další nástroj. Musíme to video posunout a se o kousek jinam, no. Ne, nenatáčí mě to, myslel jsem, že mě to bude sledovat.
počkáme na GPSku, až chytne GPSku a pošleme tam mýho zabijáka. The home point has been updated. Please check it on the map. Tak. Perfektní, takže teď se mi to tady ještě zamotalo. Máte moc času na všechno a takový kopyto jsem trošku, no. Nevím, jestli je slyšet, jak to bzučí, nebo není to slyšet, doufám, že moc ne. Teď by to chtělo chytit nějakou rybu, no. Aspoň bokouna třeba. A padla mě jiná věc, já vám teďkon tady zkusím dát místo tohoto videa, vám dám okolí, jak je tady okolí natočený. Takhle to tu prostě jako hezky vypadá, no. Nikde nikdo. Ten pohled máte zhruba ze 60 metrů, co teď vidíte momentálně.
teď jsme v 93 metrech. To, co vidíte teď. Nic, no, jdeme zase zkusit párkrát hodit. Musím tam dát jinou nástrahu než gumu. Mám tady. Na to chytám taky rád. To je přímo od. No, teď kdybych viděl, od jaký to je té firmy. Tě. Savage Gear. Od Savage Gearu takovou hezkou rybičku. Tak vyzkoušíme i to, no.
jestli to tam bude teda nandat. Jo, je to tam. Já vám to možná ukážu zblízka, jestli to bude vidět. Tam nedám, protože bych o ní přišel, ještě se kouknu, jestli tady nemám tu náhradní pojistku, když se zase mi stalo, teď mi vypadla. A nevím, jestli mám tam ten špuntík. Ten si myslím, že tady sebou nemám. Takže tím jsme vyřešili Savage Gear. Ještě koukneme, co máme tady za poklad. A možná ho tam dám, možná ho mám tady v jiný barvě. Jo, máme, je to dobrý. Dáme ho tam v barvě okouna. By měl být v cajku, ten je teda jiný barevně, to vám ukážu taky. Jen se mi to hned chytlo tady za to. Ten je takhle, teď na to nevidím. Ten je takhle hezky. Barva kokouna, možná vám to ukážu zblízka. Ať to vidíte takhle. Na takovouhle nástrahu. Teďkom rybu. Nevím, jestli na první nebo na druhý náhod, ale...
ještě taková věc. YouTube mi zatím ještě neumožnil, i když už mám 1000 lidí, tak mi zatím neumožnil dávat live videa, což je škoda, už jste dneska mohli chytat tady se mnou teďko, no. Tak vám to musím zprostředkovat pouze takhle aspoň. To je zamotaný. Jo. Nic, no, zkusíme teda jinou nástrahu. Když tady to nechtějí. Nic, no ještě možná brzo. Tak to za chvilku vyzkoušíme znova. Zatím jste viděli, že vůbec nic, no 30 minut a ani ťuk. Vole.